Dobrý večer, dámy a pánové. Nadešel historický okamžik. První natáčení na stojáka pro Českou televizi začíná právě teď. Řekněme si to otevřeně, může to dopadnout všelijak. A tak je dobré to mít ošetřené na více frontách, v podstatě na všech. A tak mi dovolte, abych se teď za úspěch dnešního natáčení na úvod pomodlil. Já možná radši nahlas, to bude takové jaksi vzdělnější na více frontách. Pane Bože, dej ve své všemohoucnosti, ať dnešní představení dopadne co nejlépe. Dej, ať diváci jsou vynikající, ať se smějou, ať tleskají. Tak možná třeba jenom ať tleskají. Děkuju jemu. Dej, ať představení má skvělou úroveň. Dej, ať hned po mně přijde na jeviště nějaký vynikající komik. Pane Bože, možná jsme si trochu nerozuměli. Řekl jsem vynikající komik. Ačkoliv na českou to možná bude stačit. Pane Bože, dej ve svojí všemohoucnosti, ať jsme tady dneska dobrá parta. Ať tady není nikdo, koho nemáme rádi. Žádný hořák. Hlavně, pane Bože, prosím tě, ať tady dneska není... Díky moc. Aspoň si mě to mohl nechat doříct. Takhle, jo, já na tebe zas úplně nevěřím. Protože, co si budem povídat, borec je jen jeden. A to jsem já. Takže jestli jakoby chceš, abych si s tebou fakt pokecal, tak víš co, přijď ty mezi nás. Přijď sem, pojď si to se mnou dát z očí do očí, abych já vůbec měl chuť se s tebou bavit, tak přijď třeba v podobě nějaký vytuněný čivavičky. To by se mi líbilo. To si ze mě děláš prdel? Tak já jsem rád, že jste mě sem mezi vás povolali v té nejkrásnější podobě, co jsem na sebe byl schopen vzít. Rád bych se pomodlil sám k sobě, ať dneska v tom představení nevystupuje nikdo, kdo si dělá hloupou legraci z našich chytrých sportovců. Můžeš jít. Dál se sám k sobě modlím, aby v tom dnešním představení nevystupoval nikdo, kdo provozuje tak intelektuální humor, že ho nechápe ani on sám. A aby tady dneska nevystupoval nikdo, kdo si myslí, že je ten největší borec na světě a přitom není schopný dostat do postele ani svoji vlastní ženu. Tak, teď to vypadá, že to je celý na mě, co? Asi. Tak já se půjdu připravit a hnedka to rozjedem. Tak já už jsem se připravil
A mám trošičku na rozjetí takovou kratičkou anekdotku. Jak sedí muž se ženou v restauraci a teď jsou spolu na večeře a večeří a žena si takhle nabere polívku a trošičku jí ukápne na blůzku. No se na sebe podívá a říká, ježiši, já jsem ale prase. A on říká, no to jo, ale kromě toho ses taky pokecala. Tak to byla taková krátká anekdotka na rozjetí a výborně se bavte, díky. Dobrý večer. Já bych chtěl teda na úvod upozornit všechny slabší povahy na to, že následující výstup bude fakt maso. Já totiž velice nerad chodím do řeznictví, protože tam vím, že tam vždycky dostanu nabídku, kterou nebudu moc odmítnout, jo. A já jsem tam právě nedávno byl, chtěl jsem si koupit jenom 20 deka godhaje a rohlík a tam ta baba, ta řeznice, samozřejmě zavětřila vyděšenýho chlapa před víkendem a říká, a nechcete kuřátko, máme tady takový pěkný stehinka ve slevě. No a samozřejmě babě, která se takhle ohání jako sekáčkem na maso, se nedá odporovat, takže jsem nakonec skutečně s tím stehinkem odešel. Já jsem na to potom teda nějak zapomněl a když se žena ptala, co se tady v koupelně válí za igelitku, tak jsem si na to vlastně vzpomněl a vzal jsem ji a vytáhl jsem to stehno a trochu víc jsem si ho prohlíd, jo. A začne mě napadat takový otázky, jo, k tomu stehnu. Já teda uznávám, že není moc chytrý se zamýšlet moc nad tím, co si člověk jako kupuje v řeznictví, jo. Zvlášť teda, když to třeba potom žere, jo. Ale u tohohle stehna to moc nešlo, jo. Já jsem ho schválně jsem dneska přinesl, to stehno, abych zjistil, jestli třeba ten problém cítíte stejně, jo. Jo? Jako schválně, jestli vám na tom stehně jako nepřipadne něco divného. Ne? Tak já vám trochu poradím, jo? Vzpomeňte si, co mi řekla ta baba v tom řeznictví, jo? Nechcete kuřátko, máme tady takový pěkný stehínka. To třeba některým z vás jako dochází. Jak? Asi vypadá kuřátko, který má takovýhle stehínko. Já teda můžu říct, že mně se při pohledu na tohle stehínko všechny jako představí kuřete, který jsem doteďka jako nabil, jo. S kterýma jsem srovnaný, na který jsem si jako už zvyknul, zhroutil, jo. Já samozřejmě, když jsem vyděšený, tak běžím k internetu, hodil jsem do Google kuře a schválně jsem si jako vytiskl nějaký jako podoby kuřete, který jsou taky jako běžně známý. Já jsem schválně nějaký jsem donesl, jo. Tak schválně, myslíte si, že takovýhle stehínko by třeba mohlo mít takovýhle kuřátko? Jo? Nebo takovýhle? Vždyť to stehno je větší než to kuře. Ono to ale jako není moc sranda, jo, protože už to skoro ani nemůžu udržet v ruce, jo. Já čím díl jsem tady na tu končetinu jako koukal, tak jsem prostě o tom kuřeti pořád musel přemýšlet, jo. Jako, co třeba takový kuře žere, jo. Kočky? Jo, a jak to, že se už o tohle dávno nezajímá armáda, to když vlastně jenom tím stehnem by se dal vykolejit vlak, že? Já jsem s tím stehnem prostě poměrně zoufale chodil po bytě a pořád jsem na ním přemýšlel a najednou mě prostě padlo do voka, tam máme na zdi takový hřebík, nám trčí ze zdi. Já jsem jednou jako ženě slíbil, že udělám poličku a ten hřebík je připomínka toho, že jsem se fakt snažil. Tak jsem si normálně vzal židli a
Normálně jsem tam tím stehnem ten hřebík zamlátil, jo. To tam zajelo jak po másle a sami vidíte, že na tom stehně to jako nezanechalo žádný stopy, jo. Jistý jako stopy to teda zanechalo na naší jako domácí pohodě, protože mě tady při tom zatloukání nachytala moje žena, no. A chtěl bych vám teda na závěr říct ještě jednu věc, jo. Prosím vás, uvědomte si, že jste to, co jíte, jo. A pokud nevíte, co jíte, tak vlastně, když to dotáhneme do konce, nevíte, kdo jste. A to mě připadne fakt maso. Díky. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem strašně rád, že jste zamířili do pražské zoologické zahrady k nám tady do výběhu lachtanů. My si dneska tady odprezentujeme tříročního lachtánka, který je u nás zatím jenom rok a půl, ale už za tu dobu jsme ho naučili spousta triků. Je to lachtan kalifornský a u nás pracovním názvem mu říkáme Piškutek. Piškutku, pojď, pojď sem, Piškutku. Pojď sem. Pojď sem, Piškutku. Tak je hodnej. Piškutku, to jsou lidi, to jsou lidi. Uvolni se, uvolni se. Piškutku, udělej fontánku. No. Pojď a pojď na kozičku. Klauníkem na kozičku, klauníkem, klauníkem. Tak je hodnej, tak je hodnej. Piškutku. Piškutku, give me five. Hodnej. Tak, jak jsem říkal, Piškutek u nás je zatím jenom rok a půl, ale mezi tím jsme ho naučili několik triků. Vlastně první trik, který znáte všichni, že lachtani mají rádi, jak je to práce s balónkem, tak si ukážeme, jak mu to jde. A přihraj zpátky. Přihraj zpátky. Tak je hodnej. Jde mu několik věcí najednou, už po půl roce je také šikovný. A jdeme do vody, jdeme do vody, jdeme do vody. Tak, lachtan kalifornský umí plavat rychlostí 25 až 30 km za hodinu. Ale stačil se naučit několik grimas, tak například udělej zlýho žraloka. Piškutku, hodný žralok. Tak je hodnej. A pojď zpátky na kozičku, zpátky na kozičku. Denně se žere 3 až 5 kilo. V podstatě my ho krmíme každý den. Další věc, kterou jsme se s Piškutkem naučili, je práce ploutvemi. Tak to jednoduchý Piškutku máváme. Piškutku, startujeme auto. A už řídíme, už řídíme. Jedničku dáme, jednička. Dvojka. Piškutku, zapneme rádio, zapneme rádio. Máte šikrý. Piškutku, budeme bourat, budeme bourat. Budeme. Stydíme se za bouračku. Moc se stydíme za bouračku. Tak je hodnej. Hodnej, Piškutku, tak hodnej. Další věc, kterou jsme s Piškutkem trénovali za posledních 6 měsíců, jedna z nejsložitějších věcí, co můžete vůbec u lachtana vidět za takovou dobu, co jsme natrénovali. Piškutku. Tak on, Piškutek, stejně jako každý samec, je prostě jednou do roka v říji. Piškutku, nám se někdo líbí? Chtěli bychom nikoho sem? Chtěli bychom nikoho? Tak plameme za ním.
Pozor! Většinou piškutek, když už za někým plave, to znamená, že vyznává velkou lásku. Kdo to je? Kdo to je teda? Tady slečna, paní. Můžeme poprosit, ono se to jinak nedá. Slečna se jmenuje? Vendula. Vendula. Líbí se nám Vendulka? Vendulka je hezká. Chtěli bysme pusinku? Malou pusinku? Velkou pusinku? Ukážeme malou zatím, jenom malou. Tak je hodnej. Dáme pusinku Vendulce? Dáme velkou pusinku Vendulce? To je velkou, velká pusinka? Vendulko? Nebo tohle už je vážný, jako ono možná by to skončilo jak něčím jiným, ale tak radši... Piškutku, klídek. Chceme si zaplavat s Vendulkou? Chceme si zaplavat? Já jsem tušil podobnou situaci, on to má strašně rád, já jsem vám tady připravil plavky. Tady jsou ještě kabinky. Piškutku, a máme hodně rádi Vendulku? Hodně. Tak ještě oblíbený spodeček dáme. Vendulko, tamhle jsou kabinky. Tak, přátelé, a teď uvidíte trik, který nastává jednou za čas. My... Piškutku? Piškutku! Tak zase zítra za tím lásku, ahoj! Dobrý den, dobrý. Já jsem Jarek Františák z Valašských Klobůk a tož jsou dojetý z Klobůk. A tož lidé, povím vám, my tam nejsme jenom tak. A i my tam víme a i všecko máme, a i televizu máme a všecko máme. A tož to my jsme onehdá seděli s chlapama u Bělašku, to je taková knajpa. To jsme si dali po kalíšku a jak to tak v knajpě někdy bývá, tak byla puštěná televize a byl tam naladěný ten kanál 24. Tož to je dobrý kanál. A povím vám, lidé, to není dobré. Není to dobré. My jsme se na to dívali a ti politici a, jak my říkáme, bafuňáři, to není dobré, ty odposlechy a tak. Není to dobré, tož jsme si s chlapama dali ještě po kalíšku do chodníčku a jsme se nadrbali a já jsem šel dom a tam už já jsem ovčák, to asi vidíte, a tam už na mě čekali ovečky moje milované, dcerečky moje krásné, tož hledím na ty ovce, oni hledí na mě, tož hledíme jeden na druhého a já jim povídám. Tož jsou piča já, nebo kdo? A oni se na mě podívali, očička jiskrná, povídají bém, bém. Tož jsem si dal ještě do chodnička a šel jsem spať. Tož tak. Devadesát. Čau, děcka! Ahoj, zlato! Děcka! Tak já jsem strašně šťastná, že jsme se tady sešli. Já se jenom omlouvám, je tady fotograf, on mě vyfotí. Ahoj!
Díky, zlato. Děkuju, děkuju. Potlesk. Děcka, já jsem strašně šťastná, tak si představte tu velikou změnu, ne? Hele, mně to přijde úplně super, ne? Že jsme teďka veřejnosprávní. Ty tak skvělý, ne? Jako, pro mě to je třeba hrozná úleva, jo? Prostě moje důstojnost vždycky dostávala na frak. I jako respekt mám hodně prostě mezi lidma, jo? Ale my jsme dřív byli na kanálu. A teďko jsme konečně v televizi, takže ahoj. Ahoj. Hele, já si myslím, že to je obrovský pokrok. A hlavně myslím si, že pro český národ jako je to něco prostě jako spruha. Akorát teďka, já jsem prostě hodně přemýšlela, ale já jsem si zapomněla doma noťás, takže jsem negooglila úplně. Konečně se tenhle kluk usmál. Jeden z málo, co zná Google. Hele. A jenom jsem chtěla říct, že možná potom jenom takhle na vedení apelu by mě konečně někdo mohl vysvětlit, co to znamená ČT. Já jsem jako typovala. Protože jsem zodpovědná, jako chci vědět, kde dělám, ne? Kde přednáším, takže... Že prostě ČT, tak jsem říkala, tak co to asi znamená? Tak bývá to sranda, takže jsem deduktovala, že by to mohlo být jako třeba čurina totální. Potom mě napadlo, že by to mohl být časák televizní. Ale to mě úplně nesedí, protože vlastně časák je z papíru, takže to mi hapruje. A potom mě ještě napadlo, že by to mohlo být čardáš talibanský, ale... Takže jako hodně složitá asociace, to vám asi nebudu vysvětlovat, ne? No nicméně, všecko je to skvělý. A navíc, já jsem o tomhle zase musím říct, že o téhle televizi jsem se dozvěděla taky hodně, jako trošku ji znám. To je skvělý nápad, že jsme tam, protože tam všechny dobrý pořady jsou třeba až po 22. hodině nebo po půlnoci. To je hrozně praktický, protože člověk stihne jít i na party. No, tak já vlastně tím, že teďka mám tu možnost mluvit ke spoustě lidem, než bych jindy neměla, než bych tady všem musela být strašně vděčná, no. Jde prostě o to, že já bych chtěla podpořit tu nedůvěru té vládě. Takhle veřejně. Protože mi to přijde správný a protože dneska sakra dobře vypadám. A akorát to musím dělat rychle, protože ty náušnice hrozně bolej. To není cajk, co se děje. Jako třeba já prostě souhlasím s tím panem, s tím komikem Sobotou, ne? Který prostě řekl, že oranžády vyhlásili nedůvěru vládě. Tak já se k ním přidávám, protože tahle vláda prostě dělá hrozný hovadiny. A prostě zadaně mýho kluka se prostě zabejvá hroznýma... Děcka, to snad řeknu. Píčovinama. Ty přijde prostě týpek, který si říká ministrant a řekne... A řekne prostě... Hů, děcka, hrozný škandál, jako... Místo 30 bude Páďo za doktora. No, tak to se asi zblázním. Můj klub bere 50 korun za vteřinu, že jo? Koho zajímá nějaký Páďo za doktora? To mě absolutně nezajímá. To může zajímat chudý lidi a chudý lidi jsou zbyteční. Chudí lidi jsou prostě chudí, protože nic v životě nedokázali a nic neumějí. Ty jsou maximálně užiteční k tomu, aby třeba prostě, když třeba píchnu pneumatiku nebo tak, prostě aby mě pomohli, tak to je logický, ne? A nemocný lidi, tak ty brzo umřou, takže co jako... Co jim je do Páďa, stejným bude na prd, že jo, později. Vy jste tady asi všichni dost chudí, že? Tolik nechápavých výrazů jsem neviděla za posledních 8 let. Vůbec. Takže já půjdu do prdele. Tak se mějte hezky a buďte blond.